Děkuji za pozvání na tuto akci a na druhou stranu já jsem slíbil podporu tady této akce, takže vážím si toho i to, že jste mě pozvali, abych otevřel dnešní vaši hudební produkci a hlavně dnešní zábavu vaší. Chtěl bych možná na začátek říct, že slavíme letošní rok 20 let od vzniku naší fakulty a že je to sice, jak já říkám, mladé výročí, ale že za těch 20 let se toho událo hodně. Protože otvíráme v tomto týdnu řadu akcí a protože se mně teď líbil jeden z obratů, že 20 let je krásný věk a je to taková krásná mladá dáma, tak i ta naše fakulta je teď taková krásná mladá dáma v 20 letech a já bych jí chtěl popřát, aby se i do těch 30 a to, co přijde dál, jen a jen rozvíjela. Vy jste určitě tou součástí, která k tomu může hodně napomoct a ať vás nezdržují dlouho, ať vám už jen skutečně popřejí příjemnou zábavu, tak možná skončíme tím, že zábava začíná, současně začíná i děkanské volno, které je zítra, které jsem vyhlásil tento týden na zítřek, takže si užijte zábavu, vzpomeňte si možná na to také, že jste na fakultě veterinární a víc už k tomu, já myslím, není potřeba říkat. Děkuji za pozvání, ještě jednou dobře se bavte. Že vás tolik přišlo. No a doufám, že si dnešní večer užijete. A především tady výbornou kapelu The Heist z Brna. Jsou tak dobrý, tak doufám, že si to užijete. Jo, tak to bylo za IFSu. Výborně, zatiaľ je to veľmi vyrovnané. Tak to vyzerá, že obě pohlavia rovnako zvládajú tieto úlohy.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.